Swag, bitch. Takže lidičky, tahle hra bude bez mýho komentáře, protože jsem měl zvou mikrofon a tu dobu ještě nebyl opravený a už jsem chtěl vydat challenge z této hry Bludního Holanděna, takže si užijte toto videjko bez mýho hlasu a budu rád, že dáte like a odběr a 500 odběratelů bude mít co nejdřív, takže klikejte na ten odběr, jo? OK? 2000 years later. 1 hour later. Yeah, boy. Wow. Me. Stop it. Oh, no, no, no. Oh shit, here we go again. Surprise, motherfucker. Te llamo para que vayas a recoger las paelleras y me acuesto al sur, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, a la playa había subido la marea. ¡Eso!